A tady vidíte královnu mezi rudými růžemi, růži Red Naomi, nejprodávanější růže, rudá v Evropě, super prémiová odrůda. Tady vám představujeme produkci společnosti Majorland. Podívejte se na tu nádhernou barvu. Voní po malinách, je to super prémiovka. Takhle vám ukážu zblízka jeden květ, mohutný velký květ, silný stonek. Takhle vypadá růže Red Naomi, super prémiová rudá růže z Holandska, nejprodávanější rudá růže v Evropě.